Takže nazdar lidi, vítám vás u dalšího videa z Eurotrack Simulatoru 2. Dneska tady máme takový finský speciál. Povezeme HCT návěs 44 tun klad z města Pori do Helsinek. Tahat to budeme dneska s tahačem Scania 770S s osmiválcem samozřejmě. Takže není co dodat, dneska to bude úplně boží díl, protože máme extrémně dlouhou soupravu a můžeme jít rovnou na to. Ještě před jízdou si teda soupravu maličko prohlídnem, jak jsem teda říkal, tak vezeme 45 tun, já jsem se teda na začátku spletl, 45 tun klád, máme tady HCT návěs, to znamená návěsy, to znamená, že jsou to dva klasické návěsy spojený tady tou otočnou nápravou, nebo s tím podvozkem teda otočným, a povezeme to s Scania 770S. My si teda nastartujeme. A i si samozřejmě rožneme světla, protože je takový, teď se trošku zatáhlo, když jsem semka dojížděl, tak ještě svítilo slunko. A tady ještě na návěsech vzadu nám budou takhle blikat tady tyhle ledkový majáčky. Tak, já si myslím, že to je krásná souprava. Do Helsinek to máme 258 km, takže to je úplná pohodička. Tak, můžu vám zapnout kameru. Ještě bychom si mohli zařadit, odbrzdím a můžeme jít na jízdu. 45 tun, máme sice 770 koňový osmiválec pod kapotou, ale 45 tun samozřejmě už jde poznat. Tak, tady ještě se nám otevře brána. Krásně. Jinak tady na tuhle Scanii využívám modifikaci od Eugena. Takže doporučuji stáhnout. Kdybyste nevěděli, jaký modifikace já používám, tak se podívejte do Google tabulek, který vám dám do popisku videa. Tam mám přehled mých modifikací. Ještě bych chtěl ukázat, na tom návěsu jsou otočné nápravy. Dvě nápravy otočné jsou právě na tom prvním návěsu, pak jsou dvě otočné nápravy na tom druhým a ten podvozek s tou točnou tak má jednu tu zadní nápravu taky otočnou. Takže celkově tady tenhle systém tady těch otáčecích náprav pomáhá strašně právě té manévrovatelnosti, která je tady jako docela dobrá, bych řekl. Tak, ještě tady počkáme, až nám tady projede ta Kia. Zprava taky musíme počkat, než odjedou, protože se jen tak nevytočíme. Ale mělo by to krásně teď už vyjít. Sice tam jsou ty otoční nápravy, ale stejně to pořád strašně vybočuje. A mimochodem si teda myslím, že nám bude pršet. Já zapnu stěrače. Teďka jsem je sice zapl, ale vlastně nezapl, protože už od verze mám pocit 1.49, což je teďka aktuální verze, tak už zde máte automatický stěrače, takže stačí zapnout do té první polohy a oni si pak vlastně tu intenzitu toho stírání korigují sami podle toho, jak právě zrovna prší. Tak, odbočíme tady na Helsinky. To jsem nechtěl. Můžu tady samozřejmě využívat i retarder. Který se jako hodí. Přece jenom oni ty vzduchové brzdy někdy tu brznou sílu tak jako hůř dávkujou. A tady si myslím, že to je dobře docela nasimulovaný právě v tom ETSku.
Tak, teď tady dám plný plyn. No a i když tady máme rovinku, není to bůhví jaký stoupání, tak i tak ta rychlost jde pomaličku nahoru. Ale prostě 45 tun, ne 45 tun. Ale teď už tady se trošku rozednívá a vypadá to, že asi pršet ve finále nebude. Což na jednu stranu je trošku škoda, protože déšť v ETS-ku je docela pěkný. Tak co ty dáváš nám? Jo, dobrý. Tak nás pouští ve finále. Tady vedle nás vede železnice. Opět si můžete všimnout krásných scenérií. Říkám to asi v každém díle ETS-ka nebo ATS-ka. Je pravda, že teďka nic dlouho nebylo, ale chtěl bych se tomu zase občas jako vrátit, protože teďka jsem poslední dobou furt natáčel jenom Simt nebo Omsi, ale musím si trošku víc vážit tady těchto her právě s kamionama, ještě když je to česká hra. Je to fakt jako boží. A mám prostě ETSka hrozně rád a i ATSka. Vlastním všechny mapové DLCčka. Fakt jako hodně podporuji vývoj tady téhle hry, protože neskutečně mě baví. Tak, tady to před náma nějak brzdí. No má je tady 60, OK. A už tady máme zase, to je dokonce 100, takže jak vidím, tak ve Finsku mají 100 mimo města. Ale my jakožto nákladní vozidlo máme tady omezenou rychlost 80 za hodinu. Ať už tady, tady právě na té silnici, nebo jako na okresních cestách, anebo na dálnici, máme tady prostě 80. Což dává samozřejmě smysl. Hele, tam byl kombajn. Hustý. Oni tady občas jezdí kombajny anebo traktory s vlekem. A jedou fakt pomaličku. A nemám na to teda žádnou modifikaci a je to prostě součástí té hry jako takové, takže to je hodně hustý. Předpokládám, že ten traktor nejede nějakou velkou vzdálenost, že tady třeba na nějakou další polňačku zase odbočí. Jinak ten HCT návěs, tak jde si teda stáhnout modifikace, která vám ho odemče v celé Evropě, v celé mapě Eurotrack Simulator, ale existuje modifikace, kdy vám tady tyhle návěsy jsou právě zpřístupněný v celé Evropě, ale jinak originálně tady tenhle HCT návěs je jenom ve Finsku. To znamená, nemůžete si ho koupit do garáže třeba v Německu, jo, kdekoliv jinde, nemůžete, musíte vlastnit garáž ve Finsku a pak si ho můžete koupit. Jako HCTčko tam můžete mít třeba chlaďák, jo, nebo klasický plachtový návěs, dokonce i návěs pro nějaký jiný náklady, pro nějaký jiný palety, jako myslím otevřený návěs. A nebo právě tady ten klanicový návěs, to znamená návěs pro přepravu dřeva. Jo, hlavně si to nesmíte plést s klasickým B-doublem nebo double návěsem. B-double to všichni asi víme, to jsou taky dva návěsy za sebou, akorát jsou vlastně spojený, mají jenom to jeden ten otáčecí bod. Tenhle má vlastně dva otáčecí body, proto je asi v mnoha zemích zakázaný. Má vlastně otáčecí bod, kdy je ta náprava nebo ten podvozek připojený k tomu prvnímu návěsu a pak ještě na ním je točna, proto má dva otáčecí body. B-double má jenom jeden otáčecí bod, protože B-double je složený, jak jsem říkal, ze dvou návěsů, ale na tom prvním návěsu úplně vzadu je právě ta točna už vestavená, takže proto má jenom jeden otáčecí bod a
proto je povolený ve víc zemích Evropy. A pak tady máme klasický double, to je vlastně návěs a za ním pak ještě přívěs. Takže tady to HCTčko je prostě fakt speciální. A když se to tenkrát objevilo ve hře, tak jsem úplně čuměl, tyjo. Protože ještě do nedávné doby, nebo před tady tímhle DLCčkem, jste mohli vést jenom klasický návěsy, žádný double návěsy tady nebyly. Ale je pravda, že na oficiálních teaserech Euro Truck Simulatoru 2, když ještě ta hra nevyšla, tak na jednom screenshotu byl vidět double návěs, klasický. A všichni se na to brutálně těšili, no ale pak Euro Truck Simulator vyšel a žádný double návěs ve hře nebyl. Takže to bylo trošičku zklamání, ale byl vlastně přidaný tady tímhle DLCčkem těch severských zemí, takže jako v pohodě. Tady máme krásnou benzínku. Vypadá fakt pěkně to Finsko, no. Hodně se mě to líbí. Já většinu té mapy už mám jako projetou, ale chtěl bych se tomu prostě ještě teďka věnovat víc na YouTube, protože se mi Euro Truck Simulator, jak už jsem říkal, líbí a ještě je hodně míst, ve kterých jsem nebyl. Máme tady třeba část Ruska, tak bych si to chtěl taky projet. Je to trošku kontroverzní teď to Rusko pořád, ale hodně mě třeba mrzí, že nevyšlo to DLCčko Heart of Russia, protože prostě by to bylo za mě hezký DLCčko, ale kvůli válce na Ukrajině to bohužel asi jen tak nevinde. Protože prej to DLCčko je hotový, ale nemůže se vydat. Tak, tady máme nějaký připojovák, která zase na dálnicu. Tak snížíme rychlost. Jako brzdit tím retardérem je fakt super věc. A musím říct, že se nám krásně teda rozednilo. Máme úplně teďka krásný počasí. Pokud teda vidím dobře tam na počítači, tak teplota 28 stupňů venku. Paráda. A zbývá nám už jenom 36 km. Ani nevím, jestli těma Helsinkama budeme nějak projíždět, nebo jestli to máme na okraji města, to jsem teda nezjišťoval. Takže na to jsem zvědavý. Protože Helsinky jsou tady docela rozlehlý město samozřejmě, protože jsou velký. Je to hlavní město Finska, takže chápu. Ale já jedu pořád trošku rychle. Chtěl by to udržovat tak těch 83 max. Ona je tam, kdyby mě náhodou tady změřili, tak je tam pořád nějaká tolerance, že jo. Tak, ale už se tady dostáváme teda do města, takže už tady máme sníženou rychlost a já se tady musím dát do levýho pruhu. Bohužel na nás nevyšla červená, teda zelená spíš. Ještě se podívám v rychlosti, když tady stojíme. No, fakt jako teda pěkná souprava. To je to fakt dlouhý. To je ještě delší jak týden před výplatou, jak se říká. Jinak teda musím chválit, že mají semafor takhle i přes křižovatku. Krásně tam vidím.
Tyjo, ten asi tady počítá s tím, že tam budu trošku vybočovat, ale ne, nakonec jsem zase tak jako nezabral toho místa. A teda tady v tom DLCčku mapovým jsme mohli poprvé vidět například i shipkit právě na semaforech, to znamená, že tady mám teďka semafor jenom pro směr doleva a teď tam má zelenou. To si myslím, že v základní hře nebylo. Je to sice taková drobnost, jo, ale to se fakt z základní hry jako neznalo tady tohle, no. Jo, tady můžeme vidět právě ten semafor pro směr doleva. Asi vám to fakt přijde jako blbost, jo, ale mně to přijde jako strašně drsná věc, protože dřív tady i v Euro Truck Simulator jedničce, i v té dvojce ze začátku, tak byly jenom klasické křižovatky, kdy jste měli klasické semafory, ale pak když už jsou ty semafory trošku tak jako vyspělejší, to znamená máme pro ty směry různý samostatné semafory například, tak už je to takový realističtější celkově. Tak, do žádného centra Helsinek asi teda nepojedem, protože naše vykládka je přímo tady. Já jsem vám teda nezapl kameru znova, ale to nevadí, protože aspoň vám teďka ukážu, jak to jako nádherně zatáčí. Tak, nic nejede, dobrý. Jo, takže člověk si musí prostě to trošku víc nadjet. A teď už vidíte, jak tam fungují právě ty natáčecí nápravy. Hlavně tady ta natáčecí náprava na tom podvozku hodně pomáhá. To je souprava aspoň, tyjo. Paráda. Úplná paráda. Takže já už to tady začnu ale stáčet trošku víc teda doleva. Ještě se podívám, ale jo, vypadá to dobře. Vypadá to mega dobře. Samozřejmě tím, že mám jakoby double návěs, nebo typ toho double návěsu, tak tady není to zkušený parkování dostupný, ale teda jde zapnout. Přes konzoli jde zapnout i zkušený parkování právě pro ty double návěsy, což je pak jako velká challenge a já si na to netroufnu, protože jsem to několikrát zkoušel a nikdy to nedopadlo dobře. Tak, vypnu motor a můžu dát enter, takže spotřebovali jsme 132 litrů paliva, 259 km, nějaký peníze jsem taky viděl, takže parádička. A už nám tady pršelo, takže jsme skončili ve správnou chvíli. Jinak návěs mě teda zůstal, protože ho mám já v garáži, ho vlastním, takže proto mě zůstal, jenom se vyložil samotný náklad. Tak jo, takže to by bylo z dnešního videa všechno, já vám děkuju za sledování a doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud byste chtěli další videa z Euro Truck Simulatoru nebo z American Truck Simulatoru, tak mě to napište dolů do komentářů. A já se s vámi loučím a u dalšího videa zase zdarec.